Já si jdu poslechnout Martinovu buginu ještě, ta už je taky ve fázi zahřívání, tak ji slyšíme. Tak se taky budeme těšit na Hayabusu na trati. A na střeše autobusu máme další dva české reprezentanty, kteří si z výšky oblíží okruh. A je to ze Superbuggy Vojtěch Vaculík a z Juniorbuggy Martin Vaculík. A tady ještě zaplachtováno, protože jihomoravští vinaři, nevím, co všechno vypili, ale ještě asi nestihli uklidit po večerní párty. Takže ještě nám neodplachtovali, takže se na buginy přijdeme podívat později.